vidíte to lidi? To není možný. Věcík pracuje. Někdo musí, vole, v této rodině. Takže my vás společně Věcíkem vítáme u dalšího tekitovýho dílu ze serveru GameTeam.cz, tentokrát na nové mapě. Dárec palec. Takže jak jste slyšeli, jak jste viděli, jak jste pochopili, jak jste zažili možná, tady došlo k wipeu všech světů. A my tady stavíme znova, my jsme slibovali, že nebudeme stavět jakoby od začátku zase všecko, ale tenhle díl bude takový, dalo by se říct, lehce informativní, lehce ukázkovej, abyste prostě viděli jenom, kde jsme se zabydlili, jak jsme se zabydlili, protože jste to chtěli vidět. Protože jsme se s Větříkem rozhodli, hlavně Větřík se rozhodl razantně, že už nechce vidět bydlet v žádný hoře, takže si postaví baráček, takže Větřík nechce baráčky. Na jednu nahoru, tyhle, pořád se někam zahrtávám, vypadám jak kratek nebo co, tyhle? Ukáž? No. Ne, ne, já si podívám. Takže Větřík stejně bude stavit baráček, já si budu stavit obvody pod tím. Takže tak, a tam máme ropu, Ta si ropa? Ta si šéne ropa. Takže jsme to chtěli natočit, jak to jí bude v budoucnu vypadat. Bude to možná nádherný. No a pak, jakmile prostě uvidíte, jak jsme se postavili nějak baráček, o tom bude asi pár dílů od Větříka. Tak potom to střihneme, uděláme jako tu technologii, co jsme měli předtím. A samozřejmě zajímavý díly, nějaký design a možná nějaký super ultra mega dobrý věci, tak budeme natáčet. Tak vytřítej kope, abych mu možná mohl pomoct. Nemusíš, zakopej si, udělej dírečku, ne? Dobře, já už jsem těžil v offu. Větřík mi s tím samozřejmě pomáhal. Abych mu nekřivdil chudákovi. Jsem si nevšiml vůbec. A něco jsme udělali do začátku už. Tram teda. Tak teda, aby jsme ho nedržovali. Hele, kráva. Zapí. Na chvíli. Plesk. Ne, počkej, možná jsme jim měli chytit. Pozdě. Ne, tady jich bude dost. Ve Wordu jich pobíhá, to jsem koukal. Druhá. Krávy. To si samozřejmě našli nejhezčí místo. Jako vždycky. Ne, jako, tak znáte to, kdo první, kdo dřív přijde, ten dřív vylej, jo. Že se musíte nahrnout brzo. Takže děvčata, barák bude někde tady? Asi? Tady, proto tady dělám toto, že jo. Takže... No nejde tím z čeho. Tadyhle, to hrubě tak navrhnu. No, tak tady bude, tady budou dveře. No, spíš se zakopeme asi teďka za začátku, protože... Tak. Ne! Tak, já už mám a tady... A to se udělal na hovno, abych tady udělal nějaký schody dolů zatím, hele. Schody budou tady. Někde. Já bych udělal tady takhle nám, že uděláme takhle, že se to bude svažovat dolů. To zatím. Je můj barák, tohleto. Jo, no. To je blbý. Já se takhle, počkej, čum na to. No, a takhle dolů schody se budou svažovat, ne? Počkej, to vypadá divně. Budeš. Vypadá hodně retardovaně. No, tak tohle jo, no. To bych chtěl navrhnout nějaký baráček pěkný, Větřík navrhuje. Tak zatím se udělají schody dolů, že se potřebujeme dostat do podzemí, zakopat se, než bude tma, že jo. To bude chytrý. No. Já už se dostávám dolů. Schody prostě baráku, ňamozní. Ňamo, to se pak vykutí, ne, takové. Dobře. Ale nechce se mi ty vole skákat. Takový mega schody, to se mi nelíbí. Takhle. Tak udělej dvojkový. No jasně, já jsem se přeházet ty nástroje, to je úplně mate všech. Uděláme si takhle standardní kostku. Standard? No, standard humus, kde je sbírat. To je nějaká sranda. Nějaká sranda. Teď uvidíte. Těch je plný freeboard vždycky, jako je superových kostek, ale. Není to si umělecky zakopat. To mám vždycky jenom já. Co to je? Ještě to sebrat? Tyn se hodí. Ještě teď ty kopy úplně blbě, nevadí. Ninjujem všecko, ty ve. Já jsem si i torčky, heč. No, ty se budou hodit. Já tím nezmínil jak hluboko. Tak kopu dál. No. Až Větřík řekne stop, tak já přestanu. No někam se zakopej. Tak je sakra ten krumpáček pomalej. Jsem zvyklý na diavrtačku. Diavrtačka je dobrá, tyhle, to je potom šurmec. Tak, výborně. Potom lítá. Kdyby bylo. Tady bude můj usněný pokoj, někde. Někde. Jo. Iron, hodí se. Berem. Iron, chlapci. Lína.
To jsem chtěl, já jsem, dveře jsem chtěl už jim. To bys měl udělat, aby nás sem nikdo nevles. No právě. Žádný nezvaní hosté. Okej, pan zombík. Páni. Dělám. Oh. Gravel, fuj. Nemám rád gravel, padá to na hlavu akorát. Proto to je vidět. Tak, to jsme byli. Anzaj. To vypadá jak cesta do středu země, tohleto. Jo, tyjo, tady je šurky. Jau, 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 jau. Chudák větřík. To mě to zabíjí určitě. Teď kopeš ty, už to nebaví. No, já si mohu nějakou torčku, ty vole, sem dát. Na, vem si, tady máš půl staku. Jo, házej. Půl staku, půl mýho staku, co mám. Ty toho dál teda. Nic nemám, já jsem chudej. A já to udělám radikálně, udělám se cedule. Tak já si jdu zajímat tady někde něco. Tak tady se mi to nelíbí, tady to trošku rozšíříme. Nejlepší co asi bude na udělání, takže prostě uděláme si nějaký, že nebude prostě barák, jako barák, ale že prostě, jak bych to řekl, bude to barák. Takový dynamický. A byl to barák, a byl to barák. Takový dynamický barák, že uděláme, že prostě začneme s takový, aby byla nějaká srana, tak začneme s takovýhle kostičky malinkatý, s dvířkama, s dírou prostřed. A budeme to postupně upgradeovat. Že vlastně tady přidáme také křídlo, tam přidáme křídlo, tady přidáme patro. A zkusíme také navázat a schválit, co z toho vznikne, ať je nějaká sranda. Tak. Nic a... není, tyhle, jen tím takhle díru máme. To je dobře, díra je důležitá. Díra je důležitá. Chtěl by to na nějaký mindcheck nebo nějaký dungeon, to by bylo úplně ideální. Tak je hodně malá šance, že najdeš nějaký mineshaft, a hlavně můj uvidí se dost hluboko. Snaž se větříku. Počkej, a tohle se přemístím domů. Respektive, domů, no nevím, jestli tomu říká, dá říkat domů. Tak já to přesu semhle. Ne, to jsem nějaký. Hop. To je nádhera, tady to vypadá nádherně. Zdí se daří větříku. Já dírečku dolů. Větříku, kam jsem ho zmizel? Větřík si dělá vlastní. Ale to jsem, ty vlastně to našel, člověče, asi. Že by pevnost. Ty vole, myslíš, že to za tebou půjdu, ne? Ještě se zabiju. No, no, to se zabiješ, no. Tak si vykopej tady díru vedle toho, ne? No, udělám si žebřík. Tak dělej žebřík, hoď mi dolů žebřík. Chceš jídlo? Aaaa, dostaňte mě ven. Já mám docela hlavu. To jsem našel, počkám na tebe. Větřík je, ne, větřík je rozený kopáč. Jsem přidali. Jo, nějaký mody dva. Přidali jsme i Dungeon Pack, se to jmenuje? Dungeon tak Pack? Tak jestli jsem na to nenarazil možná. Já nevím, jaký poměr Frýťa dával při generaci světa. Jaký jsem dával já poměr? Dával ty. Předpokládám, že si tady ve Wordu dával větší, ve Freeboardu to bude asi hodně velká zácnost. A ve Wordu toho bude asi víc, takže možná ve Wordu bude něco víc, no a ve Freeboardu, no, moje co mí, no. Máte smůlu. Hehehe, kupte si VIP. Tak. A těch dungeonů je docela dost, můžete najít i třeba takovou velkou pevnost, takový hrad, jo. A nebo... I nějaký vesnice jsou, jsem koukal nový, ty už jsem teda, se přiznám, zareskoval, aby to lidi nezničili a... No pár věcí tam je, no, tak ještě takový to... Pak se to dá někomu, kdo bude mít trošku mozek, a nebude to ničit. Podzemní, jasně, podzemní nějaký ty. Chodby ještě a je to faktura, co můžete najít. Je to 15 bloků, vy jste mít jak 15 bloků, tak jsme. Tady dá, dá. No já už tady nějaký tyčky mám ještě, já nemám to, nemám to. Profík tam... nastavení žebříku. Když tak platíš dolů. Co se bojím. Juhu. Juhu. Vuku poleť. Dobrý, nedá mi to. No mám, ne. Tak kdyby jsi nedohodil crafting table. Nevadí, to je kousek, au. Au, no a dolů, nahoru se dostaneme jak? Já nevím, tu už... No, mám bloky pod sebou. To vyřeším, a. Ne. Ven. Je. Yeah. Taj. Jdeš první. Ty vole, no nejdu no. Je. Yeah. Ježišmarja, větříku. Help, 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 help. Srát na to, ty. Větříku.
Dobrý, no počkej, to dám ti pavouku pomůže, hele, počkej, já ještě tady díra jedna, plesk. Wow, ty kráso. Žádný spawner, no, zombíci. Je. Zombíci, je počkej, já tady zadělám. Zadělej to. Tak, jo, tak také díru, prostě jenom, nevím čumět. Máme jo, tady máme, jo, tady dobrý. CDčko. A Česka se hodí, tak Větříku, podařilo se ti najít jeden z těch obrovských dungeonů. Větříku, že šikula a hlavčoří. Jsem si, tyva, se hodí. Najít na nich uhni, tady překáží. Beru to, jo. Yeah. Máš. Jo. Yeah. No, tam mám to asi víc pater, viď? A co to, se mi to, tam? Ne, já tam nechce, já tam nejdu. Hele, tyva, políčka. Ukáž. Zatím žádný spawner, jo, tady. Já tam běžím. Žrálo. Au. Au. Já nemám meč. Ale by jsem běžel, ty vole. No. Počkej, není. No. Jo, no jo, ničím ho, ty vole, já se tady budu kutit, že jo, když nemáme trčky. Diamanty! Diamanty zlato! Jo. Oh, Větříku, dívej, jsem král. Já jsem král. Jú. Jo, taky, takže oni se generují takhle diamanty, jo. Luxusní, tak to je nádhera. Protože teď v dungeonech se náhodně generují nějaký orečka. A my jsme měli štěstí na diamanty. Diamanty, ty vole, zlato, se bude hodit. Diamanty, jo, tam je zombík. Ještě když jsme přišli, já jsem se ztratil. Ty vole, to taky, je, zombík, ahoj. No tak níž to, dobré. A-au, a mám pokrumpáči. Ne. Hop. Jo, dobrý, já jsem tak nějak našel. Vydáme endstone. Cestu. Jo, tady se dají nahoru. A tam nejdu, teda, jako na to dlobu. Dobrý, no, tak co ti nám si bude stačit jedno patro? Wow. Tak udělám schody. Udělej. Tak tu díru jsme kopali úplně na houby. Evidentně, to co jsme si tam dělali. Máme tady i enchant table, dokonce tady je i nether ward. A ten brewing stand. Yeah. Věcíku, koukni na to. Tak. Jsme bohatý. Tady. Pojď to rozbít. Nejdu. Pojď to rozbít. Nejdu. Já nemám krupáče. Počkej, tepl. Já jsem dám se dohom nejdřív. Je, yeah, je. Yeah. Vypadni. Je. Yeah. Au. Větříku, pomoc! Pojď tepl na mě, ne? Tak už ne. Já jdu na tebe tepl. Tady máš kde? Hele, jo, ty vole. Au. Já jsem umžená. Nevadí. Už si pro tebe jdu, Větříku. Zpátky. A pomstím se. Počkej, já už jsem to zadělal. Je moje svůj missing. Plesk, plesk. Jo. A já jsem možná tady někde. Na table teda beru. Mám. Je, to tady nejste, tak tady ne. Nevíš, že jsem umřel? Pojď tepl na mě, ne. Počkej. Tady ne. Tepl jau. Větřík. Aaaa, hoří mi říčka. Sakra, jsem asi slepej. Buď jsem slepej, nebo si... No ty věci jsem ti ninžnul já, že jo, samozřejmě, protože si chcípnul vedle mě hetka. Super. A tam bych moc nechodil. Je, už to po mě pálí. No jo, já jsem teďka tady koukám, ale pavouk. Nějaký koal tam je, hele, to tady zadělám asi, ne? Už to zninžnul, ten enchant table. Pojď. Já tě nevidím, je tříky neviditelné. Víš, jo, musel tohle. Au. To je parchant. Já jdu home, nahoru. Au. Ne, zombíku, tady jsem, bláble. Takže to vypadá luxusně. Vypadá to luxusně. Jo, ušetří to hromadu práce, že jo, člověk nemusí nic stavět. Asi tak. Budeme mít starý styl, budeme žít ve starým stylu. Počkej, tohle se vypálím. Nějaká sranda. Torčky žádný tak nejsou. Tak asi se teda uděláme schody dolů. Já jdu teprve na tebe, ty jsi někde nahoře, viď? No, jsme nahoře, no. No, já jsem si dal home tady dolů. Už to peče. Naš designovací styl. Design ne. Počkej, já bych si možná mohl tady tu sekeru. Myslím, že to bude spamovat označení resky a to je jedno. Zatrat ten table. Dovnitř, do baráčku. No. Já bych ten barák posunul možná potom ty díře, nebo najít díru, abychom se dostali do dungeonu, člověče. Teoreticky by se mohli. To by neměl být teoreticky daleko. Teoreticky. Prakticky. Já jsem si redlognu, abych tě viděl. Tak, jsme zpět, už vidím Větříka. Vlastně nevidím Větříka, Větřík zále zpátky do díry. Já, už to dodělal. Já jsem si teď chtěl udělat ten krumpáčík.
To je ta díra. Masakr. No. Hej, chtěl by to nějaký torčky, čeče, asi. Udělám, jestli chceš. Udělej torčky. To jsou začátky tvrdý. Jo, to vždycky. Hen, hen. Aspoň se nenudíte, lidi a děvčata. A koťata. A nevím, kdo ještě. Počkej, tak Torčky. točku. A panzaj! Plesk. Tak. Plesk. Vidíme větříka. Dobrý den, pane větřík. Prdele, jsem se ucvak. Větřík se zase ucpal. Jsem to chtěl hodit tam na kraj. Teď uděláme naší hlavní základnu z toho. No zatím jo, za začátku, protože... No, že si Takže... postavíme hnusnou černou Co to věž. bylo? Kterou zapálíme. Možná jsem se mohl udělat ještě ten. Ne, to je dobrý, tady ty na mě to líbí. No jasně, vole. Se kirkou obyčejnou, jen mu dej, dej mu, dej mu, dej mu, Nevadí, na něj. já se Já původně mu si dám chtěl udělat meč. lopatku. Banzai! Dej mu lopatku po hlavě navíc. Ale, já! Yeah. Nechceš to dělat? No, dej Ale nějaký to asi nemá bloky. smysl, hoď na to Bobika, to děláš blbost, pojď sem. Bika? Bobika, no musíš to dělat celý, protože on proleze, hajzle, že Tady jo. ten ne, jen ty malý, ty, Ty cave. malý, jo, ty Au. divný. Jo, ty divný, ty malý. Já bych to tím nechal být, dokud si neuděláme nějakou zbroj, aspoň základní, Dobře. přece jenom jsem šurky. Dobře. Já jsem Ale dám... vykopáme na to tady cestu, Kterého asi. máme doma, počkej, jedna. This Nahoře will máme be kolik? boss. Máme co? Tam musím mít, tam nece. Čekuj se nece. Sakra, to je kurně dlouho, A je dobře, že to je dálka. osvětlený glowstone, to pak jsem nastřelím asi normálně světla, Počkej. bílý, dáme tam potom bílý světla. Kobyl, dřevo, dřeva mi Jo, asi málo. no, taky až to bude chtít udělat nějakou truhu ještě. Trudu to rozhodně bude chtít. Já mám za krávo, naval žádlo. Já, počkej, uděláme si pěstírnu na krávy. Pozdě. No tady máš truhlíčku, větřičku. Dolů, dolů s ní, dolů s ní, jo, nejbrž mi dáváš, ty vás Naber sedna. nějaký surky a poberu zbytek. No, sedhome. Tady to necháme. Si dáme doma dva. Doma dva. A pak musím nastavit makro. Vacha, protizombíková ohrada. Po případě protidementová. Jo, tady můžeme klidně nechat tohle to Tohle prostě. to bude naše díla. Zatím Kola. se docela plavil na tomhle začátku. No, čo ti to bude takový správně. Fejluozní. Je, proč to dávám ke dveřím? Koukám, že jste nabral moc surek. Protože mám plný inventář v ostatního, to jsem pozbíral, jo, plný jo po cestě. Tady máme to. Tohle. A jako je to Můj. dobrý, že to je, že to fakt velký a že ta centrální chodba a pak se dají vlastně ty místnosti spojovat, jo. Juuu. Mně se tady nepostavíme žádnou farmu, to bychom museli vybourat polovičku věd, toho si myslím. Je to docela malý. To už to vidím, to bude nádherný chodby, ozdobený, s nádherným baráčkem. Jo, No, zatím to tak nevypadá, ale je to naše představa. a pak se probudil, aby si celý mokrý, viď? Tak každý může snít. Já vím, že ty nikdy nádherný baráček nepostavíš, a tak Tak musíme věřit. my musíme věřit. Tak hele, sapling beru. Ale už to čoří. A jo, už to ninja. Ninžuj to. Ty ale už mi vychází žrádlo. Tak chvíli asi umřeme. Plasy, dobré. Jaro tady je. No dole je. Jídlo. Tak Kaš nějak bomba. nebudu moc zatím třídit, no dáme si tři. Dobré. To by se měli. Plesk. Jo, ještě jednou to dá. Ještě jednou to dá. Dobré. Jo, máme, tak já zbourám tamhle to Škoda, já asi. myslím, že půjde zase dovnitř, že bych mu zavřel. Já tam mám homie daný, ať. Už. Jej, já ještě ne. Ale mohl bych, viď? Aby se asi měl, že jasně nechcít, než pak budeš brečet. Kitchen table, já mám nahoře, home. To je tvojí syčí, tyjo, parchanti jední. Je tam ne, já to tam mám vypnutý. Já nevím, doufám, že to není moc hlasitý, sauna desíce. Já jsem dal home disconnect. To je lama, ty vole. Ups, to já ne. Ono samo se to vyplo, viď?
Víš jak, jsem klikal na back, ale jenom disconnect. Najednou disconnect, tak tady Ups. díl dodělám zatím. Tak dvě ty, tady mám ještě bedínky. Tam si Nádhera. hodíme, a tam si hodíme dveře dolů. Asi, Dveře. asi tam jak byli ty pavouci. Já jsem To tady zazdíl. bylo, jo, rozdíl. Nevadí, hele, sticky resin, plesk. Uděláme si pár, aby se měli už na základní věci. Jinak, tady vidíte nejklasický, takže přidali jsme třeba Thermal Expansion, ten by měl být někde tady, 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 jo tady. A Omni Tools, který by měl být A budeme ty pavouky nějak ničit? Yeah. později, až sám bude chtít. Ten Omni Tools přidává takovou dobrou věc. Kdybych ji nahoru našel, tak bych vám ji ukázal tady. Forge Lexicon. A Mask. Ještě takovou bedínku, já nevím jak se to jmenuje, ale někdo tady určitě bude. Prostě takovou bedínku, která se jmenuje podobně. A když to spojíte, tak vlastně do toho můžete dát jakýkoliv item. A on vám z toho udělá ten samý item, ale z jiného módu. Takže máte třeba tady ten copper ingot, dáte to tam a on vám z toho udělá copper ingot třeba s jiným IDčkem, třeba takový, jaký potřeba na wireu. Takže už nemusíte lítat po dungeonech. Tada! Jsme úžasný, já vím. To je Počkej. hodně zjednodušení. No co? Počkej. Ale Nejdřív si uděláme geothermal generátor. By to chtělo. nevadí. Ne, udělám si než obyčejný generátor, to by bylo nejlepší úplně. Furt Ne, nejs. tady jsou žádný ty, je to dobrý. Tak Nedáme už ty věcí, sem co budeme to. potřebovat. To stačí, dobře. Tak, tin. To bych se šel podívat dál, jo, tady jsou dvířka. Já jsem tam žádný výška, ale Já já bych jsem šel meč si udělal, opatro. já si udělám meč. Já jsem šel opatro níž. A? Co tam je? Zatím žádný spawner, takže je to docela v pohodě. Tady jsem trošku Už. posunul hranice. Naše hranice. Ale silver, enchant book, protection 3, čeče. Wow. To se vyplatí. Žrádlo. Máme tady Tak. dortík. A ty možná, ale ty diamanty máme docela dost, tak bych to nechal potom na vrtačku nebo na něco jiného. Krása, docela velký to tady je. Jo. A žádný spávny rytu nejsou. Tady dole ne, člověče. Takže to tam Opatro. nahoře je nebezpečný. Menší lightbugy, nevadí. No. Žrádlo. Bomba. Je! Tak tady už to zavíráme. Tady už uzavíráme. Nevím Mně se přesně, tady kde ten jsme. lightbug nelíbí. Je! Je! Jo, takhle, to je Tady takhle. už je spavner, větříku. Jo. Jep. Ahoj. No, ty vole. Jo. Nádherný. Takový Jsem. chodby, ty tady se za chvíli ztratím. No, ale si sem člověk dával cedulky, vole. Běž tudy. A nebo si sem dát hlavní cesta domů, tak si vykolíkovat, vole, přes barvičku. ty diamanty mě lákají. Zmi, Čověče, asi nechám. máme problém. A lída, lída. Je zás, já jsem No, tady hladový. nahoře, že to musíme to dělat ještě. Ten vrchní, takhle jsem to dělal. Takže tam jdou Hlavně pavouci z vrchu. by to nepadalo dolů. Tak, kde to by bylo? Ty diamanty necháme a pak to Co jo? vytěžíme to nějakým fortune krumpáčem, až A budeme mít. nebo rokatorem třeba se to vezme. No, nebo Já si nebo někdo dát. macerátor to šoupnem. Tak. Nějaká cesta nahoru tady. Že bych to trefil? Oh, ahoj. Ahoj, mám doma. Aha, ho maso. Ne, to bude jinde se. Tak. Tak, Iron. Ježiš, ta furnejska je pomalá. Ale extrémně. No, maličko Vůbec se ti mi to zvyklý. nelíbí. Nezvyk, Strašnej. viď? Já si dělám ještě jednu. Takže plány jste slyšeli naše. Ne, to je ještě, jsme se zabydletí. Možná to ještě bude nějaký díl, až budeme mít nějaký určitý konkrétní plány. Možná teď bude asi nějaká, jak se mu říká, takový to hubení mravenců. Determinace. Jo, bude tady menší determinace zombíku a ty a věti No a všude. určitě bude nějaký průzkum, akorát si uděláme nějaký značení, kde by se taky mohli jednoduše ztratit, že jo? Aby jsme hlavně taky nestratili.
Počkej, kde všecko uhlí? Nemáš u sebe. Tady je. Jo, jo, já jsem slepej. Magor. Tak, tak, tak. A vlastně nebudem vás zatěžovat nějakýma drobnostma, jako stavění macerátorů a takovýhle ptákovým, protože to už jsme dělali snad čtyřikrát a já si myslím, že vás by to už mohlo pěkně nudit. A určitě byste si říkali, ježiš, oni zase to dělají to samý, ať už jdou do píp, píp, píp. Spíš se zaměřil teďka ten Therma Expansion, co jsme tam přidali. Pokusíme se. Bohužel logistic pipe je pryč, takže... Puč. Takže Bukla asi bude čekat. Myslím si, že tady to půjde pravý, ta třídička je docela zajímavé, jenom to posílání itemu si myslím. Díky tomu systému. Třídičku uděláme přes to, přes Red Power jako klasiku. Já myslím, že přes Blue. No jasný, přes Red Power. Přes Blue, no. Jej, kabík. Já tam mám pořád jako Blue Energy, jo, tak nevím, no, tyhle. To nevadí. Tak sem asi naházím ty ceny. Tak potřebujeme ještě dva. Ale mám tady tři, jestli jsi nějaký krumpáč. Nebo něco, nebo meč. Hodí se tě pod tvé krásné nožky. To vidím, Iron God. Tam si dáme ty cenější zatím, takhle. Tady druhý jsemhle dozadu, jo. Pěk to problikává tady všecko. Koukám, že se odebral se inventory tweaks, koukám, bohužel. Neodebral, já ho mám. Já ho nemám. Aha, tak nemám. Že jo? Vím, že ho tam někde mám, ale nemám. Máš a nemáš. Mám a nemám, no. Tačkej, Refined Iron. Asi to byl prostě první generátor. Mě to prostě nedá. První díl tak, abych si udělal generátor. To by byla vostu, ale měl generátor. Ale já jdu nahoru umístit gumu zatím. Jo, to bys mohl. To by se hodilo. Někdo tady je i mírně roztřískaný treetup. Ježišmarja. Nějaká guma ještě byla, už ne? Mám kriplové klepu na dveře. Je ne. Doufám, že nerozbije, idiot. No, tak nějak ho tam máme. Tak. Ne, dobrý. Není tady nastavený hard. Ne. Hajzle. Bude asi normálně nastavený. Nevím, já dávali slušný pecky. Tak nejsi říklej, že jo, člověk má na sobě full. Hmm. Má je vlastně na salámku, že jo. Salámek bych si dal. Salámek. Hrošík. prasátko. Good, hele, už se blížím k prvního generátoru. Pomalu. Tak. Klik. Ne, baterku. Tada! Generátor! Generátor, kam s ním do bedínky. Umístíme se někam šikovně, tady větřík našel. Protection, co se pak zabavíme. Nic jsi neslyšel. Musí zabav. Co jsem to chtěl. Protek moc neumí, ne? Tak prdu. Víceméně. Počkej, potřebuju víc tohohle. Tyjo, ještě se to všechno zautomatizovali. Čeká nás dlouhá cesta. Tak. Došlo mi všecko, co jsem měl. Ale ty vole, tady jsem našel úl bílej. Jo, ten jsem taky viděl, že nemáme nic na vykopání. Není skope. Scope. Skup. Trošku potřebuju tři a tyny. I to dřevo. Asi tři i bateboxe. No, bych potřeboval tady udělat i to, ne. Nekeci, že mi bude chybět jeden wooden plank. Počkej, já už tady je. Dobré, mám. Bet má za chvilku, budu muset. A už tady těžím nějaký dřevo. Kut. Teď se nám to pálí. Good movie. Tak teď to už možná necháme, ale to neuděláme zbytečně moc. Čiže to chci nechat všechno do materátoru. No. Až jsme bohatý. Zatím začátku tak, tady není problém zajít do pekla, až bude vrtajda a ten základní aspoň lepek nebo něco, tak se s tím dá potom už těžit v pohodě. Tak. Možná už to udělám, že bych to zapojil hnedka semhle, ne, a si dám do vedlejší místnosti. Je to šikózně, ale nemoc daleko. Tak jeden, nebo dej to spíš někam do prostřika to dej, aby ty místnosti okolo byly jako skladiště, že jo. Do prostředka, to se nadizajnujeme, já to ještě nechám, to radši dávat nebudu. No to je jedno, my stejně něco navrneme s větříkem. Ale ty oni ty dveře rozbíjej. Neboj, ale nezrušej se. Je to jen animačka. Já jsem se lék úplně. Já jsem taky...
Parchanti, veď, dívej se. Hahaha. Mečík. Nečekáš, co? To máš ty nový mečík. Ne, obyčejný. Obyčejný to je. No jasný. Bacha, bacha, no. Je. Yeah. Otevři, otevři, otevři větříku. Vy to hovado, mě to postavil v furnace. To si dáč. Vidíte? Šurek, co jsi ztratil zase, jo? To je kamarád. Hajsel je to. To máš za to zabití tím laserem v první sérii. Moje dvířka, já zase tě nevidím. No, já jsem pozbíral dveře. Dveře ty. Ještě, ty vole, ty jste zmrt. Počkej, ti to vrátím. No, větříka se nevidím, to už kvůli němu relokovat nebudu. Bobíka na mě. Hajsel. Mě tak suroviny jsem naštěstí jako zachránil, takže no, jsou tady. Ne. Jsou tady. Dík za meč, to nemuselo být. Já si dělám lepší potom. Udělej. Sledujte, Ninja! Tak, ještě tak. Bedbox ti dlužím. Tak. Takhle, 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 takhle. Ty máš ale vibrátor. Větříku. Šichti, ruce nahoru. A já tě nevidím, taky máš smůlu. Já tě vidím. To je... Odveta. Přes jaký bloky? No, nemám. Nekecej. Ne. Jo, tady jsou blazové. Je. No dobrý, takže to, kvůli, už se světčka nevidím kvůli portu. No já se musím nastavit home, aby mě to portovalo semhle dolů. A tohle bude konec tohle dílu. My si analyzujeme tady, co tady bude. A několik dílů asi bude designovacích a pak se vrátíme do fáze, kde jsme skončili předtím, což znamená u nukleárního reaktoru, takže budeme mít dostatek surovin a takový ty klasický přístroje, věci, co jsme už dělali, tak jak jsem říkal, už tady nevím dělat, protože už jsme to dělali několikrát, hodněkrát, moc. Jenom bude prakticky designování, takže taky jste nám psali v komentáři někdo, ať se zaměříme víc na design, takže musím to udělat hezky. Ta naše koblová budka nahoře vypadá moc pěkně. Profesionálně provedená, au. Dobře, takže nezapomeňte naští dnešní webové stránky, Facebook, Twitter a samozřejmě nás na takovým serveru GameTeam.cz, IPčku máte v popisku videa, klienta máte v popisku videa, nás máte v popisku videa. A prostě nový start. Takže pojďte se nahrnout, dokud je krásně volný místo. Jo, no dokud, jo, tak jsme zvětšili mapy, takže místa je hodně moc. Zvětšili se mapy. Hejte se, zdar. Čau.